No, tak to bylo na finále. No ale máme tady jednoho velkého favorita, ten se jmenuje Luka Tame, bývalý mistr republiky, několikanásobný z kategorie Elite Man, už má veliký náskok a jede si pravděpodobně dnes pro titul v této kategorii, ale ještě ho nemáme v cíli. Luka Tame právě řepí na jednice, na dvojice je to Radegu, třetí Martin Barabáš. Nížbor. Tak se na to podívejme, Luka Tame, náš reprezentační trenér, určitě nic nezapomněl ze svýho umu a takhle se bez tréninku nemůže jezdit, i když nám řekne, že netrénuje, určitě nějaký tréninky proběhly. Máme tady, dámy a pánové, dalšího šampiona, mistra republiky 40+, Lukáš Tame, Prářepi, Radek Hufrují a třetí Martin Barabáš.